Rocková kronika Alexe Kroniky. První Rocková kronika v roce 2024 nabídne vzpomínky z hudební historie, která se psala mezi 1. a 7. lednem. Já jsem Alex, zdravím a jdu vám rovnou připomenout počáteční píseň Aerosmith, debutový album od Anthrax a taky jedny kulatý narozeniny. A těma rovnou začnem. 7. ledna přišel na svět Ivan Moody, frontman, skladatel a hlavní hlas Five Finger Death Punch. Ivan letos slaví 44 a s Five Finger působí už od samých začátků kapely, od svých 25 roků. Ještě před založením Five Finger Death Punch dělal Ivan muziku z Ghost Machine nebo z Motor Grader, kde vystupoval pod pseudonymem Ghost. Jeho vlastním duchem, nebo spíš démonem, je teda chlast. S pitím měl Ivan Moody takový problémy, že ho z Five Finger Death Punch málem vykopli. Často byl totiž vylitej jak váza i přímo během koncertů. Den na to totální okno a jeho chování logicky vedlo i ke konfliktům kapely s manažerama. Nakalenýho frontmana nikdo nechce a to si Ivan naštěstí uvědomil. Ne teda, že by přestal úplně ze dne na den, ale postupně s chlastem ubíral a dostal se do fungovacího stavu. S kapelou je letos už 18 let, nahráli spolu 9 alb a Ivanovi se teda daří i mimo muziku, konkrétně v rodině, má 2 dcery a teprve ve 40 letech se stal dědečkem. Tak to je prototyp dětka, jak se patří. Frontman metalový kapely z Las Vegas, ahoj dědo. Teď se spolu podíváme na Anthrax. 6. ledna před 40 rokama přesně debutovala tahle heavyková ikona se svým 1. albem. Fistful of Metal se placka jmenovala a je taky jediná, kde můžete poslechnout původního frontmana Neila Turbina a původního basáka Dana Lelkra. Oba se s kapelou krátce po 1. albu neúplně dobrovolně rozloučili. Na desce jsou potom slyšet ještě i Scott Ian a Dan Špic s kytarama a Charlie Bennett za bicím. Jako nováčci na heavy metalové scéně vzdávají Anthrax na platce hold taky Alice Cooperovi, mezi 10 skladeb nechybí cover k jeho I'm 18. O debutovém albu Anthraxu se taky říkalo, že je po muzikální stránce stejně brutální, jako je i jeho přebal. Na desce je znázorněný chlápek, co dostává po čuni okovanou pěstí, trochu z něj stříká i krev, ale celý je to animovaný, takže kvůli přebalu alba snad nikdo nikoho doopravdy nezmlátil. Tahle kresbička nicméně stačila k tomu, aby se Fistful of Metal v 90. dostala na seznam zakázaných desek v Německu, právě kvůli násilnému motivu, který by mohl neblaze působit na místní mládež. Příznivější než Němci byli k Anthrax doma v Americe. Místní časák Guitar World zařadil jejich debutový album na seznam 50 ikonických desek. To bylo v roce 84. No a v roce 2019 se Fistful of Metal dostalo i do síně slávy hudebního magazínu Decibel jako nejlepší raný počin metalového žánru. Ještě jeden song vám připomenu. Vydání Mama Kin od Aerosmith se datuje k 5. lednu 1973. Song tenkrát vyšel na eponymním debutovém albu Aerosmith a jde o jednu z písní, která Stevena Tylera napadla k napsání už když kapelu zakládal. Ještě než získali smlouvu se studiem, hráli Aerosmith píseň Mama Kin po klubech, song tak zazníval i na koncertech, který si přicházeli poslechnout producenti, aby pak kejvli na to, že by s Aerosmith mohli začít vůbec nahrávat. Tenkrát nemohl nikdo tušit, jakou slávu kapela jednou bude mít, ale Tyler ten nepochyboval. Songu Mama Kin věřil dokonce natolik, že si na ruku nechal vytetovat iniciály písně, slabiky MA a Kin. Nápis byste našli na Steveově levém bicáku, konkrétně pod kérou okřídleného srdce, a když kolegové z kapely tetování viděli prvně a ptali se po významu, tak Steve Tyler jim řekl, že právě song Mama Kin je udělá bohatejma a slavnejma. V tom měl teda pravdu jenom na půl, protože song se stejně jako celý album Aerosmith dočkal slávy až s odstupem, když byla kapela už známá. Píseň Mama Kin ale neodmyslitelně patří do jádra koncertu Aerosmith, takže se logicky objevuje i na několika záznamech živáků. Na té první studiovce je potom originál ničím speciální, můžete na něm totiž slyšet solo na Lesní roh, o který se tenkrát postaral Dave Woodward, muzikant, co s Aerosmith působil v jejich začátcích. No a to je všechno. Symbolickým zatroubením Woodwardova Lesního rohu zavírám 1. rokovou kroniku v novém roce, příští týden si ale budete moct poslechnout zase další hudební výročí. Tak naslyšenou s Alexem Kronikou zase příště, ahoj. Radio.